Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Buddha Spirit, u cesty moudrosti. A mám tady připravené karty jak nahoře, tak dole. No a cesta moudrosti, to je cesta, kterou můžeme jít, pokud se nám chce, pokud to tak cítíme. A řekl bych, že nebude náhoda, že jste se tady se mnou ocitli. Takže já si budu chvilinku míchat karty a mrkneme na to. Co nám karty chtějí povědět? Jakou moudrost? Ještě mám chvilinku míchat. A, dobrý, už ji mám v ruce. Takže máme tady kartu konzílie. Princip nahoře, dohled učitele. No, a u toho se hned zastavím. A dohled učitele není moc populární, že? A zvláště v době, kdy dostáváme spoustu rad, řekněme, z dostupných zdrojů. A každý z nás žijeme v nějaké své sociální bublině. Ať už té, řekněme, pozemské, skutečné, a nebo té virtuální. A v těch bublinách máme vypuštěné různé kořínky směrem k různým lidem, k různým zdrojům a odtamtud k nám přichází vlastně dostupné rady. A v závislosti na tom, jak dobře jsme ukotvení nebo nejsme, ty rady k sobě přizýváme, otevíráme se jim, necháváme se poučit a nějakým způsobem je třeba praktikujeme. Jo. Ať už se jedná třeba o to, že, já nevím, kliknete na nějaký odkaz a přijde vám tip, jak si uvařit čaj s kurkumy. Může to být takhle jednoduché, nebo to může být nějaká pro změnu duchovní rada, co máte dát do toho života. A to všechno ve vás může vyvolat pocit, že to všechno žijete správně, dokud se vám nezačne jít tou cestou tíž hůř. Pak si říkáte, tak čemu všechny ty rady byly? Ten dohled učitele, který je tady v principu nahoře, znamená, že jste právě teď v části své cesty, kdybyste ten dohled učitele potřebovali. A teď ten dohled učitele je tady v rovině nějaké soustavné péče, že to není účelný vhled do vaší záležitosti. Ku příkladu, tady by se to dalo spojit s tím, že když si třeba někdo u mě objedná Skype poradnu, tak já udělám vhled do jeho záležitosti. Ale to není myšleno tím dohledem učitele. Ten dohled učitele je nějaká cesta, kterou s tím učitelem jdete, a ten učitel vám dává ne nutně vhledy vždycky a za každých okolností, ale v momentě, kdy vidí, že jdete trošku jinak, tak vás třeba, nevím, švihne proutkem, abyste se zařadili zpátky do nějaké linie, kterou máte jít, nebo vám řekne, tadyhle povol, tadyhle se uvolni. V podstatě vám dělá takovou supervizi. Mně přijde, že o tom mám hovořit asi proto, že se to poměrně dost v dnešní době zlehčuje. Nevím, čím to je, nevím, nepřišel jsem na to, ale znáte to, jo? Že vlastně jste, řekněme, z toho oficiálního proudu, jako kdyby šlo znevažování jako mistrů, učitelů, typu, no jo, každý je guru, jo? Že vlastně ten dohled učitele nám říká, že v nějakém životním momentu je důležité projít pod dohledem učitele část svého života. Já ku příkladu jsem část svého života prošel pod vedením Kranty Nirityā, což je moje duchovní učitelka, která mě vlastně vedla cestou Reiki, pak jsme i spolu spolupracovali, ale poměrně dost dlouho jsem šel pod jejím vedením.
A byla pro mě velmi důležitá ta zkušenost, jakoby odevzdat svůj život. Já pak jsem později četl takové ty příběhy těch východních mistrů, kdy jim žák vlastně odevzdává svůj život a mistr je pomyslně zabíjí. A jsem to pochopil vlastně až po mnoha letech, kdy jsem prošel tou cestou se svojí učitelkou, která mě mnohokrát vlastně jakoby přitápla, přibouchla mi prsty do dveří. A vždycky to bylo jako bolestivé, ale bylo hodně důležité tím projít. Jo? Projít si tu cestu toho žáka. Takže cítím, že pro mě to bylo důležité. A dohled učitele, který je zmíněný v téhle kartě, je myšlen právě tento dohled učitele, ne jiný. A když se to od nás chce, znamená to, že nám to v životě nějakým způsobem chybí a omezuje nás to. Princip dole, vzpomínky na pravěk. Vzpomínky na pravěk v téhleté kartě představuje všechny vzpomínky, které se třeba vyrojí tím, že si přečtete nějakou knížku. Já jsem teď četl knížku Kolik váží Matilda od Jirky Holuba, spisovatele turnovského. A ta knížka ve mně vyrojila spoustu vzpomínek z dětství, kdy jsem chodil na základní školu. Takže vzpomínky na pravěk je tento typ vzpomínek, ale v této kartě ty vzpomínky na pravěk představují něco, co vy žijete. Něco, co vás nějakým způsobem ovlivňuje, ať už pozitivně nebo negativně. A právě i z toho důvodu je potřeba dohled toho učitele, aby vám řekl, to je důležitý, tím se nezabývej, tohle pust. Vzpomínky na pravěk mi chodí, že třeba právě v mém případě jsem tu knížku měl chuť zavřít, protože ve mně evokovala některé vzpomínky, se kterými jsem nechtěl jít do kontaktu, ale protože vím, že to je pro mě důležitý se s tím jako vypořádat, tak jsem si ty vzpomínky prošel, pročistil, ale kolikrát my ty vzpomínky prostě zabouchneme. Jo, kolikrát se jima nechceme zaobírat. Jo, jsou to vzpomínky na to, že nás šikanovali, nebo že nás šikanovali učitelé, nebo že nás šikanovali děti, nebo cokoliv, co se vám tam vyvrbí. Já teď mluvím konkrétně o té škole, protože jsem uvedl příklad čtení té knížky dětské o tom, jak to chodilo na základní škole. Nicméně můžou to být jiné vzpomínky. Můžou to být vzpomínky, ještě, které pokračují dál do nějakého hlubšího dětství. Jo. A syntéza je zvědavost. Zvědavost se má ve vás nějakým způsobem aktivovat, má se ve vás probudit a chodí mi, že ta zvědavost má být směřována k tomu učiteli. K tomu, kdo vás má provázet. A ta zvědavost může být s ním spojena, ale ne přímo mi chodí. Jo? Že vlastně můžete mít zájem o něco, co ve vás vzbudí zvědavost a to vás má k tomu člověku přivést. Cítím, že teď, když o tom hovořím, někteří z vás si to dávají jakoby dohromady ve své mysli, kdy byli pod dohledem učitele, nebo že jsou možná právě na cestě ke svému učiteli, nebo prochází právě teď tím dozorováním. No a konzilium je něco jako výsledek a je vidět, že tahle karta je dobrá i pro samotné mistry, učitele, světelné pracovníky a to konzilium představuje nějakou poradu řekněme těch učitelů, těch, kteří dohlíží, že i tam je potřeba nějaký dohled. Jo, že tady to není čistě jenom karta pro ty, kteří jdou pod dohledem učitele, ale je to i karta pro ty učitele, kteří by si měli dělat supervizi vzájemnou. Jo, že vlastně nemohou spoléhat na to, že jejich pohled je nezaujatý v určitých záležitostech, protože všichni jsme lidi a všichni si potřebujeme určité věci zpracovat, vyčistit. Jo, tak takhle. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.
Odkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu. Brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane. Pomoz mi na druhý břeh. Budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne. Mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst vyšel dech, se kterým odešla i její duše.